máme to. Jdeme se podívat na ten most, jak to tam vůbec jde nebo nejde. A hele, viděli jste to? Viděli jste to? Lidi, já jsem Extrémitám z dalšího videa opět jak víte úhry Survival a já vám děkuju za úžasné ohlasy na první epizodu. Nevidělo to za stolik lidí, ale bylo tam opravdu dost lajků a dost užitečných komentářů. Takže já hnedka na začátku udělám pár věcí, které jste mi psali a moc za to děkuji. Vy jste mi psali strašně důležitou věc, a to, že vlastně tu střechu mám mimo tu zelenou zónu. A já jsem celou dobu o té zelené zóně mluvil a naschoval jsem ty hrad by udělal takhle široký, aby to přesně splňovalo to, co nyní můžeme okupovat a kde se nemůžou spouňovat nepřítat. No ale jak vidíte, tady jsem na to úplně zapomněl a byla možnost, že se mi tady objeví nahoře zombík, že ho nestihnou třeba zabít ty gardi, že se třeba zrovna bude changeovat ta směna jejich. No a budeme v haj. V každém případě, i když jsem vám neukázal, že tohle ten most funguje, určitě to ještě v průběhu dneška uvidíte a věřte mi, funguje opravdu. Tohle se počítá jako přístupová cesta do naší kolonie a všichni zombíci z okolí, ze širého okolí, i ti, co se objeví tady, musí dojít až na druhou stranu, vylézt na most, dojít zase sem a to je úplně skvělý. S tím, že až s námi Roz, rozšíří do budoucna třeba ta zóna, tak tady můžeme dodělat nějaký věžičky, nebo takhle zdi podél toho mostu kousek a na tom zase můžou být nějaký gardi. Taky můžeme ve vzduchu udělat nějaký kličkování. Já nevím, jestli vám to teďka mám třeba na čem ukázat. Myslím si, že nemáme vůbec žádný dřevo, takže asi ne. Ale já myslím, že vám je úplně jasný, že myslím to, že se třeba je chodit úplně úplně cikcak, aby ty gardi si do toho mohli trefit. Ale tak prozatím to můžeme nechat tak, jak to vypadá hezky, jelikož zatím to dávají a dokonce jich tam máme, jak vidíte, na noc ještě více, než jsme stanovili minule. E, Najmul jsem pár nových kolonistů, čistě jenom e, těch pár, co nám chybělo, aby nám všechno fungovalo. Takže Forester už tady forestruje, e, tady berý s chlapy, ty už tady berijujou, já už si to můžu jíst dokonce i pro sebe, abych si doplnil HPčka, No a my můžeme pokračovat v rozšiřování naší kolonie. Dneska bych si dal za cíl jednak udělat e, Science Table někde, nebo Science Lab, abychom mohli začít uh, zkoumat teda nové věci. No a druhá, bychom někde měli položit minera, aby nám začal těžit jedna kámen a druhá uh, kopr neboli měď, protože bez toho tady neobejdeme. Takže uh, jednak teda jsme si udělali minule Science Lab, to si ještě pamatuju. Uh, položíme si někam sem vedle toho domu, ale ještě předtím to tady trošku pokopeme, protože my ten dům budeme muset maličko rozšířit. Jak jsem říkal, asi nejspíše uděláme potom uprostřed tohle našeho železného pasu jednu velkou Ubytovnu s tím, že se bude chodit na všechny strany od prostředka a samozřejmě postele Berry, chlapů, budou nejblížky farmě a tak dále a tak dále. Gardi, ty tam teda asi pořád budou mít nějakou svoji stanici, aby se střídali co nejrychleji, ale jinak velká ubytovna by určitě podla. Můžeme tam někam udělat třeba i pro ně, já nevím, tělocvičnu, bazén, cokoliv. Uvidíme ještě, jak to pojmeme. Kreativitě se tady mezi nekladou. Klidně mi napište, co byste tady rádi viděli, jak by ten hotel nebo ta ubytovna měla vypadat ale na to máme ještě čas, protože prozatím, prozatím jsme teprve na začátku toho všeho. Psali jste mi spoustu typů a hodně z toho bylo typu, podívej se třeba na sérii od toho a toho. Já jsem už minule říkal, že jsem se třeba koukal na jeden díl teda od Vedryho a tam jsem viděl tu jejich ubytovnu, jak to měli udělaný, ale rozhodl jsem se, že nechci na nic koukat a chci si to udělat podle sebe. Aha, jo, dobrý, dobrý, to dělá ten stůl, už jsem se lkl, že mi někdo umírá, protože to se taky píše červeným textem. Takže děkuji za všechny takovéhle typy, ale daleko více mi pomůžete, když přímo mi řeknete, co mám udělat. Tak počkejte, já ten dům rozšířím tak jako odhadem třeba takhle, jo. Teď to nemusíme dělat úplně všechno, ale tak můžeme aspoň maličko to tady rozšířit. Tak a bude to CC a potud. Prozatím to by stačilo pro farmy, jo, oni tam ještě přidáme toho Forestra, myslím si, že to bude úplně ideální. E, bude nám tady teda zatím chybět podlaha, ale to mě nějak netrápí, přeci jenom... Oni dokážou spát úplně všude, takže já jim tu postal klidně můžu dát sem na tu hlínu. No a teďka ta Science Lab samostatná, e, tu teda dáme teda dáme až někam třeba sem, dejme tomu, to vůbec není důležité. Tak, teďka si dáme tadyhle science záložku a jdeme zkoumat první důležitou věc. Já hnedka vyskoumám uh, water gathering, i když, ne, dáme, dáme flex farming, to si myslím, že, že stačí, budeme s tím flexit, flexit a budeme jim moci dělat oblečení, protože tím budou spokojenější a opět ty kolonisty budeme moc teda najímat o trošku levněji a ušetříme tím nějaké kalorie. Uh, zatím teda nejsem si jistý, jestli jich získáme dost, oproti tomu, kolik jich spotřebujeme. Ale když tak, jsem ochoten tady ty farmy rozšířit a mělo by to být v pohodě. No, v každém případě, když už jsem u toho uh, kolonie, recruitment, uh, recruitment a dáme si jednoho kolonistu, který se hnedka pustí do zkoumání, měl by na to mít dost věcí, tak snad to nějak dá. Minera dáme asi úplně na druhou stranu, protože tam mu stejně uděláme nějaký postele pravděpodobně v podzemí, aby to měl co nejlehčí. Uh, budeme kopat, dejme tomu, odtud zhruba, já potom stejně tady budu asi vyrovnávat terén a dokud nenarazíme na kopr, tak to budeme prohlubovat. Stačí nám určitě dát tam i někam... Minera jenom na kámen, protože když nemáte dost kamene, tak nemůžete ani dělat náboje do praku a to může být, jak už jsem minule popisoval, konec vaší velkolepé kolonie, že nemáte náboje pro své kolonisty. A oni vám neřeknou, pane čitrony, nám docházejí náboje, ne, oni prostě umřou a potom, pane čitrony, my už tady nejsme a to mi ničem moc nepomůže. Super, máme to vyzkoumaný. Takže rovnou si dáme complete, to je chyba, co jsem na začátku dělal, že jsem nedal complete, dáme complete a rovnou jdeme zkoumat něco dalšího. Vyskoumáme Taylora, Ať si můžeme ušít první oblečení a půjdeme tam potom nahoru dát tu flax Farmu. A no vydá, a máme to lidi, o tohle to mi přesně šlo, takže tady uděláme těm minerům takovou malou místnostku. Ty orečky je tady asi dobrý nechávat, protože oni když to těží, tak z toho získají skoro neomezeno surovin a není to jako když já ten blok jen tak zničím. Takže uděláme takovou malou místnost tady, vykraftíme jim tak dvě, tři postele a myslím si, že můžou začít pomalu makat. Bem na to mít dost dřeva, Jo, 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 dobrý, to si myslím, že dá v pohodě, akorát budeme potřebovat více hřebíku. Jo, a jedna postel, dvě postele. Já myslím, že prozatím to úplně stačí a víc to řešit nemusíme, ale tak dobře, tak když na to máme teda dřevo a když na to máme hřebíky, tak uděláme teda ještě třetí postel. Nesmíme zase moc blbnout, protože vy, když si najmete hodně kolonistů, tak vám pak bude možná chodit taky víc nepřátel, jo, takže je potřeba s tím počítat. Jo, jak to tady udělat, aby to bylo, aby to bylo hezký? Tady bychom taky mohli vykopat kousek snad nenarazíme na nějakou další rudu, abych to tam nemohl položit, to je mě docela štvalo. No to mě netrápí, to je v pohodě, tohle to už máme. Tak, jedna postel, dvě postele, tři postele a teďka teda, fu, miner, jeden na a, kopr, kopr vypadá takhle prazvláštně tady, druhý na, hádám, železo, a třetí by měl jít asi na kámen. Myslím, že takhle by to mělo stačit. Chybí nám teda momentálně tři kolonisti. máme docela málo těch kalorií, ale ono to je tím, že já jsem asi taky vzal ty berries, ne? No jasně, že to bylo tím. Takže najmeme teda další kolonisty. To by mělo stačit, doufám, že se upytou inteligentně tady dole, že nebudou nějaký blbnout. A hele, ono už nám možná zapadá sluníčko. No jo, tak to potom uvidíte, ten most určitě v akci, ale gardu by mělo být dost, plus tady budu v noci hlídat já, takže to nám nějak dá. Máme dost peblu, máme, máme, ještě tam v to hodíme nějaký další, tak jdeme se pustit na rozšiřování těch farem. E, někteří mi psali, že já vůbec to nemusím dělat na rovno takhle, jako jsem si s tím dával minulé práci, ale že to opravdu můžu dát i třeba takhle z kopce a je to jedno. E, jako jo, jako jo, můžu, ale já jsem chtěla, aby to prostě vypadalo dobře. Teďka taky bych to mohl dát úplně k tomu a potom tam teprve udělat mezeru, jako jsem to udělal tady, ale dokud můžu s tím šoupat, těm kolonistům je to jedno, tak já si to udělám prostě, jak se mi to zrovna líbí. Takhle jedna farma, Druhou farmu zase jsem, zase jsem nevyužil všechno místo, ale to vůbec nevadí posnout, to můžeme vždycky konkrétně u těch farem. Tam je to jedno. Tak a zase teda kolonie, eh, recruitment a dva kolonisty. Dobrý, to už bychom měli mít všechno, oni teda na noc, bohužel nic moc neudělají, ale to nevadí. Eh, rozšíříme tam ten barák, myslím, že bychom na to měli mít i nějaká prkna a půjdeme se podívat, jak funguje obrana téhle té kolonie takhle v noci. Taky by to chtělo udělat do rána tu farmu na flax, jak jsem o tom mluvil a pomalu přemýšlet o nějakým tailoringu. Dobrý, prozatím myslíme, tenhle ten baráček vám úplně bude stačit, já vám udělám potom i nějaký střechy z toho listí, protože to se nám docela líbí, nebo takhle. Koukejte, jak tam spokojeně vrtí nožkama, já si myslím, že se mu to určitě líbí. <laughs> Dobře, já to postavím a ozvu se vám. Ha, malá chyba, to se nesmí stát přesně to. No, nech se zabít aspoň, dobrý, já musíme rychle vyskočit nahoru. Já jsem si to tam jen tak upravoval, ale ono, když ten blok rychle dáte zpátky, tak ty zombíci stejně už nahoru vylezou. Normálně, kdyby stál na tom bloku, já jsem tam položil další, dá se to, ale jeho už to tam tuď nevyšoupne. Prostě by nám vlezl dovnitř, sežral by nám kolonisty, obsadil vlajku, já nevím, znásilnil naše ženy, nebo já, ale já opravdu nevím, nechci to vědět. Nechci to vědět. Tak. Dobře, a rozhodně nechci, aby vznikaly nějaký reklamy na to, že zombíkům by třeba pomohly nějaký přípravky k tomu. Proboha, ne, ne, ne nic takového. Tak trošku listí tady. Tak tady taky můžeme přidat klidně, tak nám to přesahuje tady ne, ale já jsem zase koukal, že tady jsem zbytečně listí nějaký přidal. No, tak to zase můžeme vzít klidně. Oha, tady to ale zase pro změnu nemám. Dobrý, tak jo, tak to necháme prozatím takhle, nebudeme to dál řešit. Hlavně, že to nějak vypadá a jdem se podívat, jak se brání ten most. Uh, chtělo by to, wow, chtělo by to jim možná trochu pomoct, ale ne, oni to zvládají skvěle. A cože, jste tady jenom dva takhle v noci? Cože jste tady jenom dva? Já jsem tady dal málo Night a dal jsem tady hodně těch denních. To mi neříkejte. No tak počkejte, jak to musím tady zle zrušit. Ne, ten Nightslinger tady má být. Co tady? Dayslinger? Uh, tady taky Dayslinger? A tak tady jsou ty Nightový, tak oni asi chrápou. Oni, se, oni asi chrápou. Normálně byli unavený všichni. A nebo, nebo se zasekli úplně v té druhé ubytovně, to je taky možný. Ale jak vidíte, tak i dva gardi to dávají a já tady přitom mám, myslím, dané noční čtyři, takže asi všechno v pohodě. Dáte to? Jo? V pohodě? Jo, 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 jak vidím, tak úplně v pohodě. Zombíc dá nic moc v pohodě, ale to jako, nemůžou si stěžovat, že jo? Taky nemají odbory, stejně jako moji zaměstnanci, takže, takže super. Uh, já myslím, že můžeme pokračovat, maličko to tady zase rozšíříme, přidáme tady už toho Taylora a já se kouknu, jak je na tom ten výzkum, protože třeba jsem si nevšiml, že už to je. Jo, ono to už bude potřebovat nějaký flax, no jasně, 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 no tak tím pádem je potřeba tady přidat flax and herbs, flax farmer a dát ho někam asi blízko toho, přemýšlím, jestli to nedáme třeba sem. Já teda nevím, jak se dobře dělá tato farma, protože třeba ta berries farma je dobrá 5x5, tak tady fakt nevím, ale můžeme to dát třeba sem prozatím, jo a on se na to někdo mrkne, kolony, Recruitment, jeden, no a bude to, a my máme postel pro něho, no tak to, to uděláme, to není problém, jo, že vůbec si nestěžuj, máme tady teďka větší ubytovnu, takže ty postele ani nebudou muset být přímo u sebe, ale nezvykej si, rovnou to dáme k sobě. Tak a zase kolonistu, yes, ten už bude makat, už se to pouští pomalu, já vám to tady trošičku zvětším a jsem si jistý, že tady z toho uděláme takový naše prozatímní ústředí, než teda přijde stavba nějaký ty velký budovy uprostřed. Vlastně, že musíme jednak ověřit, jak funguje ta obrana, druhá, jak si zajistit přísun surovin na stavbu, že jo. jak kamene, tak dřeva, a teprve potom můžeme vymýšlet takový pakárny. Jo? To asi rozhodně těším na to, ale nesmíme to zase moc předstihnout. Tak, tohle by zatím stačilo, dáme zpátky nějakou tu trávu, jen tak, aby to vypadalo dobře. Jenom sem. Tak. A tady už to můžeme klidně nechat, protože tady už to bude nějaká pracovní zóna a tam to klidně hlíny být může, to už ničemu nevadí. Tak vám možná potom udělám dřevěnou stěnu, ale zatím dobrý takhle. Přemýšlím, si, nechci dva ty science tably. Napište mi, co si o tom myslíte, jestli ty laboratoře má cenu mít vůbec dvě, ale pff, asi ne, asi nejspíš ne, A tady už nám zase přibývá dřevo, úžasný. Všechno funguje. Kopr tůly, mimochodem, ty tím můžeme dodat. Raz, dva, tři. A co ještě potřebuješ? Potřebuješ plenky a ty tady taky momentálně nejsou, protože jsem si je vzal k sobě, takže to ti taky můžeme dodat, ať teda můžeš pokračovat s tím výzkumem. Skvělý, dobře, všechno nám funguje jak má. Zombíci ještě nějaký poslední chodí, protože se spolnuli v noci, proto je tam důležitý mít ty dayguardy. Za to vám děkuji, že jste mi to psali, ale já bych si je tady stejně nechával. Tady se nám začíná farmařit, já si tu podívat ještě na ty minery dolů. No vidíš to, jak pracuješ, inteligentní lidi teda spej tady dole, aby to měli kousek do práce, na druhou stranu ono není asi moc zdravý spát v práci, musíte si to nějak rozdělit všechno, že jo, to, to je dobře přesvícené, tak ono takhle by to nějak asi vypadalo, kdyby člověk vylezl z takový díry. No a já si myslím, že než se nám natěží dost surovin, tak využijeme hlínu, co máme, ještě nějaká byla myslím tady a pokusíme se udělat teda druhý patro těch farem, protože ono tady je celkem jedno, jestli na tu farmu svítí sluníčkový, klidně můžete udělat i v podzemí, uh, je důležitým jim nechat jo, nějaký ten blok navíc prostoru, já si myslím, že možná ani ne, takže proč ne, uděláme to třeba takhle, ušetříme aspoň nějaký místo, zase tam dáme 2x5x5, nějaká hlína se zase časem natěží, to mě zajímalo, jestli vůbec zde získat nějaký neomezený zdroj hlíny, víte, co byste jim prostě dali za úkol těžit nějaký kopec, nevím, já v každém případě vím, že v pokročilejší fázi hry potom už máte svoje buildry, co vám třeba automaticky budou e, rozšiřovat hradby. Vždycky, když rozšíříte zónu, tak jim to jenom přikážete a oni už udělají všechno za vás. To je super, to se určitě může hodit. Tak, ale tohle to za mě zatím nikdo neudělá. Tak jo, já jdu něco natěžit vlastnoručně. Původně jsem chtěl těžit do dolu, ale nakonec jsem si říkal, ne, ne, proč jako? Proč bych tam chodil? Tak tam je zvednout morálku těm horníkům. Já to radši vykopu rovnou pod těma farmama, protože my chceme přeci jenom dělat patra, že jo? To je asi nejefektivnější. No a proč bychom je dělali jenom nahoru, když je můžeme dělat i dolů? Takže už jsem tady takhle připravil schody a dokonce snad mám i dost hlíny na to, abych to tady takhle zadělal. Já teda doufám, že dokážou dělat v téhle vejšce a nepotřebují to mít širší. Tak, co ty tady děláš? Ty ne, ne ty, ty, proč, od mě tady určitě ujídá? Proboha, tohle to není žádný farmář, ten tady nemá co dělat. Asi nejkratší cesta pro něj, kdo ví. A nebo prostě rád picuje, to je taky možný. Zaděláme. Tak a přidáme tam minimálně další čtyři ty berry zóny nahoru, ať začneme něco teda kupit, no a dál se budeme soustředit, samozřejmě když bude dobře věda a výzkum na pěstování vítu, abychom mohli dělat chleba, to by bylo super. Ale na to ještě teďka ani nemysleme, jsme teprve ve druhé epizodě. Jinak, dámy a pánové, pokud se vám líbí hra Colony Survival, rozhodně zanechte palec nahoru, je to to nejmenší, co můžete udělat, ale právě ty palce nejvíce sdílí ta videa, s tím, že já se to pokusím nějak vydávat, takže vždycky, když tady bude nějakých 12 palců nahoru, jako jsme to měli třeba u Mist Survivalu, nebo jako jsme to měli kdysi u Seven Days to Die, a zase budeme mít někdy, to se nebojte, tak aby to bylo teda i tady, a já jsem vždycky vydal další epizodu, nebo minimálně šel natočit, když tady bude těch 12 lajků, takže. Hoďte tam ten palec, klidně to i sdílej, jestli mě chcete dál nějak podpořit, klikněte na připojit se, anebo na Patreon dole v popisku. No a my jdeme stavět dál. No a když už to máme, tak teda zbývá jenom přidat tu berry farmu, respektive dvě. Zase mohl bych to dát tak, aby tady stačily dvě bedny, ale nebo respektive, aby stačila jedna bedna, ale já si to udělám takhle. Máme dvě nové farmy. Máme na bednu, dokonce tady možná, ne, nemáme bednu přímo, ale na jednu máme, takže super, natěžili jsme i nějaký kámen, zatím jim to hodíme sem. No a můžeme najmout teda další dva kolonisty na tuhle práci, ale já nevím, dámy a pánové, jestli na to budeme mít uh, dost postelí, ale jak nějaký uděláme klidně, možná ještě pár pro jistotu, tak on nám potom dojde stro ve výsledku, respektive dojde nám scéno, uh, kterým to všechno vystýláme. Ale to se nebojte, brzo přijdeme zase k nějakému dalšímu senu tím, že začneme pěstovat teda to obilí, jak jsem o tom mluvil. Jo, tohle by zatím vypadalo, no myslím, že dobrý, jako takhle. Ty podmínky nejsou nic moc, ale vždycky si se můžou i zatancovat do hlíny, že jo? Nebo se prát v bahně, to já nevím, teda chlapi, jestli tohle to provozujete. Ale tak klidně provozujte, mě to nevadí. Tak další dvě farmy teda přibyly dole, tady to můžeme taky dostavit, přibydou nám další farmy nahoře. No a myslím, že zberí se jako, že to zatím stačí. Oni jdou snad možná potom i, já si rozsvítím mimochodem, možná, že jdou potom i prodávat, ne? No, ale je to možný, je to možný. A taky, že si budeme moc něco kupovat. tomu mi to připomíná Benist, trošku taky fajn hra, co jsem dřív, co jsem dřív točil. Hele, rovnou si to dřevo i vezmeme, však on si to ráno zase zasadí. Tak, máme to. Jdeme se podívat na ten most, jak to tam vůbec jde nebo nejde. A hele, viděli jste to? Viděli jste to? Kde se spawnul? No tak tohle to teda s podívem sleduju, kde se nám sponul. Myslíte, že já možná mám tady dole tohle to mimo tu zelenou zónu? Ha, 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 A vy jste si to určitě říkali, že tohle to může být problém. No tak taky, že jo. Tím pádem to musíme trošku upravit, aby to bylo v té zelené zóně a tu červenou zastavit. Jo, ještě jsme si to všimli, to by mohl být zatraceně velký problém. Tak, tady to takhle řízneme. Jo, a myslím si, že už jsme teda v zóně zelený. Já to teďka vykopu, teď to nebudu řešit. Ono to stejně skáče, pokud vím do inventáře kolonie, takže něco z toho aspoň máme. Tak je to takhle dobrý? Jo, takhle je to dobrý. Ale musíme teda vytěžit v obě postele. Tebe jaký vytěžím? Je mi postel. Tak. Postele bete mi tady primárně. Takhle, takhle. Takhle. A těžit se bude... Já nevím, všude prostě. Všude, <laughs> všude tady. Čím to zaděláme, aby to moc nestálo? Asi to zaděláme nejspíš hlínou. Když můžeme, bude to vypadat trošku nepřirozeně tady, ale my to potom zase odkopeme, jakmile se nám rozšířejí hranice, jo, to si vůbec nebojte. Ale jsem rád, že se na to přišlo včas a že hlavně dávám pozor. Jo, a tady to musíme samozřejmě zrušit, remove, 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 teďka nějaký kolonisti ztratili práci, ale jenom jeden, dobrý, on zbytek asi byl sežeranej nejspíš. Jinak taková zajímavost, objevují se tady zombíci s různýma barvama oblečení a podle toho se vlastně určuje obtížnost, jak těžký bude je zabít. Hele, co tohle? Jo, to je ještě v zelený. To je ještě taky v zelený. Jo, takže se můžeme teoreticky taky dát nějaký těžaře. Dobrý, dobrý, když už jsme u toho, tak to, to sem dáme. No a my jsme zatím potkávali jenom ty základní, takže to asi nemusíme řešit. Jo, a takhle třeba. Jo, my na to nemáme možná, nemáme na to lidi, tak co je za problém? Tak možná to je moc blízko u sebe? Nebo je tady moc nízko Lítají tady ptáci moc nízko, bude pršet? Proč se řeklo Obelix, něco takového? A nebo prostě jenom... Na to opravdu nemáme lidi. Počkejte, tohle to skopu. Ne, ne nevystřelím. Skopu. Tak, tady dáme minera. Yes. A tady dáme tu postel. No, to by nám zatím mělo stačit. Já myslím, že super. Máme to v zelený, ještě jednou se kouknu. Máme to v zelený, všechno nic by se tady, tady nemělo spounout a my můžeme v pohodě vyrazit nahoru. Možná jim to i trošku osvětlíme, když nám ta hra dála torčky ale popravdě zatím v tom nemám žádný systém a asi tady spíš bude tma. Jak to zvládáte tady nahoře? Střílíte jako diví, tak já vám tu trošku pomoct. Jak jste na tom? No, to, to, tom v půdě. vy to dáváte, krásně, kolik vás tam hlídá? Zase jenom dva, já to mám fakt nastavený asi blbě, mám to přesně naopak, že jich hlídá hodně přes den. A vždycky se vždycky dají flexe, jak jsou dobrý, tyho s prakama tady, že to dávají, no že přes den si nikdo nechodí, že jo, protože to je defaultně vyplý v té hře. A jinak nikdo se mi nevyjadřoval k tomu, že bych si je měl přes den zapínat ty zombíky, aby se pořád spawnovali, takže to nechám tak, jak je to defaultně. Stejně se tady občas nějaký objeví, že jo, protože to musí celý obejít. No a jdeme udělat ten zbytek těch farem, protože zatím nám ty berries spíš ubývají. On to je teda i tím, že já ty kolonisty pořád najímám. Ale není to ideální. Takže farma, berries takhle, jedna pětková. Oni si zatím teda dojdou k bedně, ale potom bude ideální jim to sem dát. Zase sem. Takhle pět. Takhle pět. No a jestli nám to dát, to teda, to teda je otázka. Ale jo, vyšlo to, jo, tak to, to popravdě koukám docela, to jsem nečekal. Pět. Tak, a teďka ty bedny, máme na to? No, to nevím, když budeme mít copper party, tak snad jo, ne, Ty, tak z čeho, že se to dělá ta bedna, copper naily, není problém, tak my jak z toho děláme postele, tak nám to ubývá docela rychle, kolik potřebujeme, tři a jednu dolů možná, takže vezmeme radši čtyři, my tím bychom tam totiž měli dát i bednu mine room, že jo, to není akorát o farmaření, ale tak je to tady o těžení, takže jedna, dva, tři, je to dobrý, je to uprostřed, nějak tak jo. Zase mohl bych to dát mezi to, ale <těk> to je jedno. Tohle s kopem mimochodem, tady jim to dáme taky doprostřed. A ještě jdeme k těm mine room to hodit. Čus hoši, pracujete? Jsem rád. Uh, já vám to hodím takhle nějak sem, to byste měli mít všichni u sebe, navíc tady aspoň nějak fungují ty schody, takže... Takže dobrý, nebojte, pracovní podmínky se rozhodně zlepší tak a najmeme samozřejmě nový lidi, co se o to všechno budou starat. Teďka na to máme docela dost kalorií v zásobě. Huhu, 50 tisíc jich zmizelo. A ještě nemají postele, jo, ještě se nám spolu další tři. No, brzo budeme na mizině, ale začíná to tady vypadat opravdu k světu. Počkejte, další tři postele teda. Jo, dalo nám to suprově. Jdem to tam dát, doděláme jim ten barák, protože tohle to jsou fakt různé podmínky. Hezky, hezky pěkně, tady to jde dobře. Co to science? Jo, máme to takže complete. Další bych si dal, water gathering, určitě dáme, ale teď si dáme pink. Jo, vidíte to, někdo mi psal, že vlastně budu mít velký problém se scháněním vody, když moje kolonie vlastně nezasahuje do té vody, když je to v té červené zóně tam venku. No, může a nemusí to být problém. Já totiž plánuju si postavit jeden domeček pod tím mostem, teďka teda v červené zóně, ale ono to potom bude zelená zóna, že jo? To my si můžeme vyzkoumat, aby se nám rozšířila. No a ten baráček bude mít přístup právě jenom. Mám to klidně, nechám za těma postele, jako post, taková postelová příčera. Ehm, zkrátka, že bude mít přístup akorát zevnitř, takže to bude vrcholně bezpečný a bude tam přístup i k vodě, ale pozor, když stavíte přes vodu, zastavte si to po, i pod tou vodou, aby vám to ty zombice nepodplavaly, ale to už jsem, to už jsem říkal. Tak, nějaký koprnejly, přidáme ještě pár postelí, no, ideálka, otočit, ježišmarja, do četu nic nepsat. Tak, dokud neumím pravopis takračníko neštvat, a tamhle si furt můžete zatancovat. Jako už to není tak široký parket, ale furt dobrý, furt dobrý na nějakou swingers party. E, co? Dobře, jdeme dál. Tady to máte všechno v pohodě, tady to taky je všechno v pohodě. Science nám taky jde. Chtělo by to začít přepalovat ty kovy, co tady těžíme. Takže přidáme sem furnaceku. To by to s dovolením vytěžím, dej to sem. Tak, to budeš mít lepší daleko. Já udělám ještě možná jednu pec. A potom by to chtělo taky crafting table, nebo respektive workbench, protože tam můžete zadat těm svým kolonistům, že oni budou vyrábět, abyste měli všechno v zásobě, což bych docela rád. Co nám na to ještě chybí na ten workbench? Kopertuli. Tak. A dokonce můžeme udělat i ten tailor shop. No tak to je taky skvělý. Dobře, v každém případě lidi, já si myslím, že pro dnešek už by to bylo všechno. Jestli máte nějaký tip, jak to tady vylepšit, rozhodně mi napište. Zapomeňte dát palec nahoru, sdílet tohleto video, napsat nějaký pěkný komentář, třeba to někomu ukažte a zatím se mějte. Li. Ještě jednou děkuji za ty pěkný komentáře a že jste prostě tak otevřený novým sériím a nemusíme se držet jenom nějakých konkrétních her. ale ten kanál byl vždycky o tom, že jsem si vybral nějakou hru, kterou jsem chtěl zkusit a dokud mě bavila, tak jsem ji s tím, že snažím se vybírat hry tak, aby to bavilo i vás. A to nejen tady, ale taky na streamech, jak víte, tak streamujeme od začátku listopadu každý večer na Facebooku vždycky v 8 hodin. Určitě tam můžete zajít i dnes, je dost možný, že budeme hrát právě třeba Colony Survival, anebo nějakou jinou hru, co máme tady na YouTube a budeme připravovat něco zákulisně, takže uvidíte obsah navíc. No a nebo se zahrajeme nějakou hororovku, která se potom dodatečně na YouTube sestříhá, vy to uvidíte třeba o měsíc dřív, protože je to potom hromada práce. V každém případě ještě jednou určitě palec nahoru, budu za to moc rád. Zatím se mějte a ještě jednou díky moc. Ciao, ciao!